Já vás zdravím v novém dni. Bydlení v dodávce má určitě bezesporu spousta nevýhod. Málo soukromí a hluk, který slyšíte prostě, protože tady zrovna na tomto místě, kde jsme spali teď, bylo slyšet opravdu každý auto. Na druhou stranu, ty výhledy, které si vlastně vybíráte sami, jsou prostě úžasné, musíte posoudit se. Další výhodou dodávky je to, že když je potřeba, tak můžete rychle sednout a klidně i v pyžamu vyrazit na další cestu. Máme jakou dojídací snídaní, všechno možné, co tady ještě zbylo. Máme tady spoustu ještě nezabalených věcí, tak ty asi nebudeme ani načínat a budeme prostě jenom dojídat dneska. A jelikož dneska máme velikonoční neděli a máme toho opravdu dost, tak to nebudeme nechávat na zítřek, na pondělek. A dáme si už teď jako desert po snídani beránka, mezmazanec a frigály, co jsme koupili včera na trzích. Berunka celou dovolenou jenom mluví o pice, tak teď má pizzu sice takovou jinou než salámovou nebo sýrovou, ale dobrá pizza, povidlová, dobrá. Maminka se zas baští makovou pizzu. Jo. My tomu dáváme. Beránek už je bez prdelky. Mazance už taky moc není. Takže my se pořádně nasnídáme a pak vyrážíme na lednici. Teda na to, jaký nám slibovali počasí, jo? Že má být jako hnusně zataženo a zima, tak je teda úplně nádherný. Štěstí, náhoda, neřekl bych. Takovýhle skleníček by docela bodnul. Musíme dostat dovnitř, myslím, že by to mohlo jít.
přece jenom i ve skleníku jsem našla nějaký ten citrus. Tamhle jsou vidět plody, vlastně nějaká mandarinka. A tady už jsou malý a květou. Uvidíme, jestli tady budou ještě nějaký. A fejchola, podívejte. Fejchola, trošku větší velikosti, než mám já. To je krása. To má ty tutti frutti, jo? Aha. Jestli nám něco tato dovolená ukázala nebo nás o něčem přesvědčila, tak je to to, že jestli někdy se budeme ještě stěhovat, tak se budeme stěhovat prostě k vodě. Nemyslím tím k řece, ale prostě k vodnímu prvku. Každý den teď spíme u nějaký vodní plochy a prostě se nám to hrozně líbí a do budoucna bychom si toto chtěli splnit.
Sice není nový rok, ale dáme si pusu pod melím a máme splněno na možná do konce života. Pomalu opouštíme areál. Bylo to dlouhý, je to tady opravdu strašně velikánský. Ten komplex celý, skleník, zámek, ty zahrady kolem, prostě je to fakt velikánský. Unavilo nás to, protože jsme na dnešní den moc nespali. A teď teda půjdem do auta promyslet, co se zbytkem dne. Vyrážíme s Verunkou sehnat něco k jídlu. Kousíček od místa, kde parkujeme, je pizzerie, tak zkusíme objednat. A už se nese přímo z pepce. Odjíždíme z lednice a zjistili jsme, nebo já jsem zjistil, že holky naplnily celý záchod až po okraj. Já vůbec, já tu už nečurám ani nekakám. Je to všechno jenom holky, takže musíme někde vylejt chemický záchod. Našli jsme takzvaný štelplac, jeden v blízkosti, takže se tam půjdeme podívat. Není jich v republice údajně moc, ale snad se tohleto zlepší časem, protože to samozřejmě zamezí tomu, aby ty věci vylejvaly někde k lesu a tak, když jich bude víc, tak si myslím, že to bude jenom dobře. Takže my se jdeme podívat do Velkých Bílovic a asi se uvidíme až tam. Tak aby Péťa udělala taky nějakou špinovou práci, tak se toho zhostí, no. Tady je výlevka trošku jiná, tady by to šlo vidět, ale no. To a radši to nebudem ukazovat. Chuťovka. Jako zkušený záchodář, toaletní babka, nebo jak se to říká. A můžete to splnit. Tak přibližně půlkovíčka. Jo, už budeš moc zase kakat. Verunka už nedočkavě, netrpělivě, očekává, až bude zase moc. Tak, dalím přibližně litrem vody. Není to úplně asi oblíbená činnost kempařů, my jsme si ji taky neoblíbili, ale na druhou stranu jako... Je to děláme fajn to, potom mít to takhle... Děláme to všichni, jo. Tak poslední věc, vypustíme širou vodu. Pouštíme štelplác a vyrážíme směr Brna. První zastávku máme tady v Blučině, kde se potkáme s kamarádem. Druhá zastávka byla doplnit zásoby v obchodě. To je na zkoušku, já to normálně piju, jenom mě zajímá. Jak chutná je, jestli to chutná jako všechny lajtky. A šveps novej, tak jsem taky zvědavá, jaký bude. A ten a
Tousták ten už je domů, protože už se blíží konec. Bohužel, bohužel. Jelikož už se blíží konec dovolený, tak bych asi rád řekl, že pokud se bojíte vjet takhle s velkým autem, jako jsem se opravdu bál já, tak z toho nemusíte mít strach, protože prakticky během prvního dne jsem si byl tak už jistý, že jsem si zacouval, že jsem si prostě vjel někam a nějak jsem se jako nebal, že se tam budu muset otáčet nebo tak. Opravdu, pokud máte sen, že byste si chtěli prostě vjet obytňákem a bojíte se toho rozměru toho auta, tak opravdu není třeba se bát. A třetí místo je tenhle ten soukromý parking, kde je pár aut. Třeba někteří ještě odjedou, třeba nezůstávají na noc. A jsme tady skoro sami, tak doufáme, že tady bude na noc klid. Budeme se projít do skal. Teď po těch rovinách, co jsme byli takových dní, tak bude docela zajímavý vidět zase nějaký převýšení. Zítra to tady bude asi už žít jinak, ale teď teda užíváme to soukromí. Tady je kateřinská jeskyně. Vypadá to teda úplně jak díra do pekla. Naštěstí tam je brána, takže nebudu muset dělat, jak jsem statečnej a že tam půjdu v pohodě. Za denního světla to bude asi trošku lepší. Teď se tak smráká, je to takový strašidelný. I ty netopíři tady všude lítají, ono to asi nepůjde zachytit úplně, ale teda je to kouzelný. Vůbec se nebojím. Využíváme čas na procházku, protože vždycky necháváme Verunce klid, aby mohla v klidu usnout. Takže se tady procházíme, užíváme si ty kopce. Ty jsou fakt parádní a ten klid. Protože počítám, jak jsem už říkal, že tady bude docela pěkný ruch zítra ráno. Tak si užíváme tu nádheru těch lesů. Tak jo, to by bylo pro dnešní video všechno. Zítra teda macocha a návrat domů. A Velikonoce. A Velikonoce, ano, Velikonoce jsou zítra. Ne, abys mě vyšupal. No, uvidíme, uvidíme. Tak jo, tak se mějte všichni krásně a u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.